máme na programu velkou soutěž. Připravena je Nicole Carlisleová s číslem 33 na koni Ubí. Pak tu máme číslo 40 Katie Whitemanovou na Faithful Striderovi a číslo 32 Sáru Woodovou na koni Inga. Zrovna mi se přinesli nepříjemnou zprávu, že se tu někde v davu možná pohybuje kapesný zloděj. Takže si dávejte pozor na peněženky. Pozor na peněženku, drahá. Ano, velmi vtipné. Neviděl jsi Erika? No. Podívej, tamhle je Sára. Oh. Ahoj, Sáro. Ahoj. Snad si povede dobře, tak se na to těším. Bude nejlepší, koukni na ní. Tvoj táta je pitomec. Neříkej tátovi pitomec, ty šašku. Ale ne. Eriku. Budu mu říkat, jak jim budu chtít. To si teda zkus. No počkej, můj táta je právník. Hele, kluci, nechte toho. Sáro, projdem si trať závodu. Dobře. Hele, Sáro, promiň mi tu rvačku. Dej na sebe pozor, Eriku, ano? Jasně, ty taky. A zlom vás. Díky. Měli jsme se s tou stařenou rozloučit. Zasloužila si to. Nic si nezasloužila. Ta čarodějnice si vzala svoje tajemství do hrobu. Je mi líto to. Thor si za to může sám, ale teď už mě nedokáže zastavit. Koupím její dům a pozemky, pak z nás Fjordheim a Lom udělají boháče. Zaslechla jsem, že má dědičku. A číslo 32 Sára Woodová na koni Inga. Gudrun Schillingmajerová. Prach si a v prach se zase obrátíš. A pak z prachu znovu povstaneš. Skvěle, ještě jednu. Ještě jeď dál. Sáro? Sáro? Mami? Sáro, díky bohu. Ahoj, zlato. Jak ti je? Hrozně mě bolí hlava. Nemusíš se bát. Budeš zase v pořádku. Tak fajn, Sáro Woodová. Jak se cítíš? Jako by mě právě převálcoval buldozer. To se ti ani nedivím. Máš otřes mozku. Ale podle rentgenu je všechno ostatní v naprostém pořádku. Rád bych si tě to nechal přes noc, jenom na pozorování.
Jestli to bude v pořádku, zítra už budeš doma. Kdy budu moct jezdit? Jakmile se uzdravíš. Ale není kam spěchat. Kdybyste něco potřebovali, jsem tu. Díky, doktor. Děkujeme. Bála jsem se, že mi řekne, že už nebudu smět nikdy jezdit. Dneska si nás vážně vyděsila. Co kdyby si s návratem do sedla tak nespěchala? Co říkáš? Ahoj, Sáro. Ahoj, Susan. Připravená zase jezdit? No jasně. Ze začátku by měla být opatrná, ano? Jistě. A jak se má Inga? Má se skvěle, nechceš se za ní podívat? Jasně. Jak se jí vede? Jo, celkem dobře. Tak vidíš, Inga je v pořádku, stýskalo se jí po tobě. Ano, vypadá skvěle. Stalo se něco, Sáro? Musím jít pryč. Sáro! Sáro! Už se cítíš líp? Co se to se mnou děje? Možná jen potřebuješ čas. Nemusíš přece okamžitě zpátky do sedla. Mami, já to nevzdám. Zítra se vrátím do stáje a znovu to s Ingou zkusím. Tohle je něco, co musím překonat. Ano. Táta pouští větrnou elektrárnu. Pojď se na to podívat, Sáro. Půjdu pomoct tátovi. To není špatný nápad. Elektrárna. To vypadá fakt nebezpečně, tati. Ne, musíš vědět, co děláš. Až se rozběhne, sníží nám účty za elektřinu na půlku. Nepotřebuješ pomoc? Jo, zaběhněte do dvora a až dám znamení, zapojte dynamo. Jasně. Tati, máma říkala, abych zatím nejezdila. Neboj, budeš jezdit. Ještě musím zkontrolovat poslední přípojku. Bude stačit ten vítr? Táta říkal, že jo. Hej, Eriku! Připraven? Připraven, tati. Dobře, až řeknu teď, uvolni tu páčku. Tentokrát to určitě vyjde. 5, 4, Minule se to nepovedlo, 3, vzpomínáš? To jsme 2, opravili. Zaručeně. 1, teď! Fajn, jdeme na to. Já to věděla. Ach jo, už mě to fakt nebaví. Budeme se s tím patlat celé léto? Tati, jsi v pořádku? Jasně, jenom jsem se trochu připekl. Tati, Takže s elektrárnou končíme. Ale vždyť nám sníží účty za elektřinu. Jasně, ale vyhoří nám dům. Proč si radši nenajdeš nějakou práci?
Sleduj. Jen hezky pomalu. Ano. Klid, krásko. Ano. Skoň mi to umíte. Nejde o to umět to, Sáro. Vlastně vůbec nejde o koně. Jde o tebe. Jak to, že znáte mé jméno a kdo vlastně jste? Sáro, musím s tebou mluvit, je to důležité. Pojď sem, prosím. Od té nehody si ještě ani jednou neseděla na koni. Ne. Co je to s tebou? Začala se z těch koní bát? Zase budu jezdit. Vím, že budeš, Sáro, ale mluvila jsem s tvojí mámou a obě jsme si říkali, že by si směla dát od ježdění pauzu. Vy jste si říkali? Ale mě se nikdo neptal. Je to jen pro tvoje dobro. Ne, jasný? není. Je. Utekla před námi pryč. Ona se vrátí. Mami! Tady jsem. Domlouváš se s ostatními za mými zády. Ahoj, Sáro, jak se máš? Mami! Ano, Sáro, mluvila jsem s tvojí trenérkou. Ale to je o tebe pěkné, mami, že se mi snažíš pro nic za nic zničit život. Pochop, že ti teď nemůžeme platit hodiny ježdění. Stejně nejezdíš, tak to ani nemá smysl. Večeře je na stole. Ta hnusná pizza už mi leze krkem. Mami, to je Erik. S policií. Paní Goodová? Ano. Je mi to moc líto, ale musím vám oznámit, že se Erik patrně zapletl do krádeže. Ale já to nebyl, mami, fakt? Do jaké krádeže? Tenhle pátek někdo ukradl peněženku jednomu z diváků na jezdeckých závodech Ludviga Kornera. A my máme pádný důvod podezřívat Erika. Peněženku? Chlapci jménem Very Lebrovsky. Rozumím. Eriku, pojď sem, prosím. Doufám, že nebudeme muset přijít znovu. Určitě ne. Mockrát vám děkuju. Věřím ti, Eriku. Zakroutím tomu pitomečkovi krkem. A víš, co udělám já? Prodám ho pak jako krmení pro kočky. Ale kočky si nezaslouží nic tak hnusného. Je čas jít na kutě. Už jdeme. Eriku. Já to fakt nebyl, mami. Dobře. Vím, že jsi to neudělal. Netrap se tím, ano? Jsi v pořádku, mami? Ano. Jsem jen unavená. Všichni jsme unavení, co? Měli bychom jet někam na dovolenou. Jenže to si nemůžem dovolit, ne? Mohla bych jít na brigádu. Já taky. Ne. Nechci, abyste si kazili prázdniny. To bude v pořádku. Uvidíš, mami. Jo. Určitě máš pravdu. Kdo to je? Nevím, nemám zdání.
Vsadím se, že je to táta Barryho Lebrovského. Ale ne. Co tu děláte? Je tu táta Barryho Lebrovského. Budeme dělat, že nejsme doma. Super nápad, vylezeme kuchyňským oknem. Vy jste ale troubové. Jdu za ním. A vy se tu schovejte. Dobrý den. Sára Goodová? To jsem já. Chtěla bys dostat $300,000, Sáro? V Norsku zemřela Gudrun Schillingmajerová a zanechala poslední vůli, v níž určila Sáru dědičkou svého domu a pozemku. Takže jsem zdědila dům v Norsku? V Norsku? Z Norska mě adoptovali. Počkejte chvíli. Kdy měla pohřeb? Bylo to, tuším, minulý pátek. Ale to jsem přece spadla z koně. Takže ten dům zřejmě patřil mé skutečné rodině. Mám pro tebe a tvou rodinu nabídku, Sáro. Můj klient Lars Storhaug by dům rád koupil a nabízí za něj $300,000. $300,000? Musím říct, že je to velmi starý dům. Není to zrovna místo, kde byste chtěli bydlet, pokud můžu soudit. Nabídka mého klienta je velmi štědrá. Všechno je to uvedené tady. Dejte mi vědět, až to budete mít pročtené a pak to vyřídíme. Dobrý den. Stalo se něco? Tohle je... Dobrý den. Jsem Vogelmann. A zrovna nabízím vašemu muži a dceři obchod. Bydlím v hotelu Inn v Chester Springs. Až se rozhodnete podepsat, přijďte. Rád jsem vás všechny poznal. Hezký den. Sára zdědila dům a pozemky v Norsku. Myslím, že dřív patřil mé skutečné rodině. Jo, ale proč ho odkázala zrovna mě? Nemám tušení. Moc toho o svých skutečných rodičích nevím. Můžeme ten dům prodat za $300,000, mami. No není to bezva? Ano, to je pohádka. $300,000, je to pravda? Ano. Ty peníze by se nám hodily. Ano, ale je to dům, kde jsem se narodil. Neměli bychom ho vidět, než ho prodáme. Když si nemůžeme dovolit dovolenou v Jersey Shore, jak chceš zaplatit cestu do Norska? Jsou to mé kořeny, Jen. Já vím, ale když ten dům prodáme, budeme si moct dovolit výpravu ke kořenům do Norska příští rok. Nejspíš máš pravdu. Ale je to Sářin dům. Měla by se taky proto podílet na rozhodnutí, co s ním uděláme. Mami, když ho prodáme, budu moct zase jezdit. Čau, Sáro. Ahoj. Rodiče jeli podepsat tu smlouvu. Děje se teď kolem mě tolik divných věcí. Každou noc se mi zdají hrozně podivné sny. A teď ten dům. Pořád se ještě bojíš koní? No, protože mi máma nechce platit hodiny. Tak je to stejně úplně jedno. Neboj se, zařídil jsem ti ty lekce ježdění. Tady máš, abys zase mohla jezdit. Eriku, kde jsi vzal tolik peněz? To je tajemství. Věřila jsem ti, že jsi ho neokradl, ale co je tohle? Já jsem je Barrymu fakt nevzal. Eriku, a tomu mám jako věřit? Neukradl jsem je. Jen jsem ti chtěl pomoct. Myslel jsem, že budeš šťastná. Já jen... Dobře, je mi to líto, ale... Eriku! Eriku! Na tohle už jsem trochu starý. Sáro Goodová, něco pro tebe mám.
a nesmím si nic brát od cizích. Tohle není od cizích lidí, je to od tvé prababičky. Tohle je konečná nabídka. Jak už jsem řekl předtím, můj klient je velmi štědrý. Myslím, že už tu není prostor ke smlouvání. Tak tohle je z Norska. Přesně tak. Taková nádhera. Koukni, Eriku. A kdo jste vy? A odkud tu krabičku máte? Mé jméno je Thor Stormberg. Pracoval jsem pro tvoji prababičku, Gudrun Schillingmajerovou. To je ta, co minulý pátek zemřela, že? Jak tohle víš? No, přišel k nám nějaký právník a chce, abychom mu prodali dům, kde se táta narodil. Prý jsem ho zdědila. Lars je rychlý. Znáte toho kupce? Ano, toho znám. O téhle paní se mi zdálo. A kdo je to? Svanhilda. To je maminka tvého táty. A moje babička je ještě naživu? Ne, zemřela, když byl tvůj táta ještě dítě. Podívej se na tohohle hřebečka. Jmenoval se Monocerus. Můj nejmilejší kůň je jeho přímým potomkem. Jeho jméno je Beetlejuice. Přála bych si překonat svůj strach a začít zase jezdit. Znal jsem lidi, kteří měli strach z koní. Podívejte, co jsem tady našel. Myslím, že Gudrun chtěla, aby sjela do Norska. Tak, co myslíš? Řekla bych, že za starý dům je to dobrá cena. Měli bychom to podepsat. Dobře. Dobrý den, vítejte v hotelu Inn v Hledáme Chester pana Springs. Vogelmana, toho právníka. Malý moment. Pan Vogelman je v konferenční místnosti 314. 314, hoď sebou, Sáro. Je to ve 3. patře, musíte po schodech. Nepodepisujte tu smlouvu! Vaše letenka, slečno? Děkuju. Není zač. A proč máš namířeno do Norska? Kvůli koním. A vyřešit tajemství. Vyřešit tajemství, no to zní úžasně. Tak doufám, že ho vyřešíte. Přeji příjemný let. Děkuju. Děkujeme. Víš, z čeho mám největší radost? Z čeho? Z toho, že nám platí dovolenou tvoje rodina. No, teda. Jsem zvědavý, jaký ten dům vlastně je. Myslíš, že ho prodáme? Jasně. Doufám, že jsi nezapomněl přibalit kartáček, protože v Norsku si čistí zuby mrožími vousy. A všichni tam jedí jenom syrové maso. A je tam celý rok příšerná zima a když chceš někam jet, musíš mít lyže. A taky tě tam může sežrat lední medvěd, protože si tam vykračují normálně po ulicích. Sebastiane. Pokud tě ale dřív nezabije nějaký viking, co utekl z rezervace pro vikingy. Vyhrál jsem! Ach jo, zase mě porazil. Tohle bude vážně dlouhý let. Co kdybychom se trošku prošli? Ohlídáte kufry? Jasně.
Jednorožec je vznešený tvor. Vždy chodí bezpečně. Po úzké stezce, vysoké a strmé šplhá k obloze. Co když to napsala Gudrun? Možná. Nechceš si pustit videohru? Ale já už žádné videohry nemám. A kde skončily? Já jsem je prodal. Proč? Abych ti dal peníze na ještění. Tohle nevypadá dobře, Larsi. A co? Nemáme dost peněz na splácení půjčky. O čem to sakra mluvíš, Edito? Podívej se na tenhle výpis. Nemáme dost peněz na to, aby si skoupil Fjordheim. Chápeš vůbec, proč ho chci? Chápeš to? Jenom kvůli tomu svému pitomému snu o nějakém pokladu. To se pleteš, Edito. To nejsou čísla na nějakém výpisu. Je to prostě fakt. Žádný sen. Čeká tam na nás a já ten poklad najdu. Ten malý kousek olivínu není žádný fakt. Existuje jenom ve tvých snech. To, co teď jedině potřebujeme, jsou peníze. Peníze nejsou žádný problém. Vážně to musíme dělat, tati? Co když nás někdo chytí? No a? Tenhle dům mi stejně bude co nevidět patřit. A je to moje poslední šance prohledat Fjordheim, než dorazí ti Američané. Vrátíme se domů. Mohl bys přestat skuhrat jako děcko a jednou mi pomoct? Stejně už v tom jedeš se mnou. Co to vlastně pořád hledáš? Já myslel, že tě jde jen o ten lom. Byl jsem tam snad tucetkrát a nic. Nikdo neví, kde ta ženská ty olivíny našla. Někde tady v baráku musí být nějaké vodítko. Podívej se. Sníh v červenci. Po úzké stezce, vysoké a strmé šplhá k obloze. Co jsi říkal? No něco jsem si vzpomněl. K čemu to asi je? No to se podívejme. Něco tu je. Podívejte na to. Je krásný. Ahoj, Tore. To on mi dal tu krabičku. Tohle je klíč od Fjordheimu. Ať se vám tam líbí. Díky. Tohle je Beetlejuice? Ano, to je on. Mohla bych se na něm projít. Hej, klid, chlapče, uklidni se, jen klid. Všechno chce svůj čas, Sáro. Tore, tohle jsem našla ve víku té krabičky. Já to nechci vidět, nemůžu. Měli byste odejít. Neměl jsem vás sem zvát. Tore, to nechápu. Těšilo nás.
Tak jsme tu. To je teda dům. Nemůžu tomu uvěřit. Jdeme se podívat. Ten klíč sem nepasuje. To je zvláštní. Tak najdeme jinou cestu dovnitř. Už jsem tu někdy byl. Cítím to. To je dobře, lásko. Promiň. Jsem unavená. Ale ne. Sáro, jsi v pořádku? Už můžem dovnitř. Ty ses tam vloupala? Je to můj dům, nebo ne? Tak pojď. Jo. No teda, to je nádhera. Hele, podívej se. Jsou tu střepy. Co to je? Vypadá to jako nějaká lampa. Hele, pojď se mnou nahoru. Jen, podívej. Svanhilda. Moje matka. Tohle si jistě ty. Asi jo. Jo. V tomhle domě mi zpívala u kolébavky. Nikdy jsem ji nepoznal. Možná máš teď příležitost. Tady budu spát já. Můžu tu spát taky? To není špatné. Páni, jsme tu vůbec sami? Sáro. Sáro. Sáro? Není ti nic? Ne, jenom se mi zdál opravdu zvláštní sen. O nic nejde.
Podívej, jak jasné je tu nebe. Ten měsíc je obrovský. Už vím, co udělám. Potřebujeme tu hvězdárnu s dalekohledem. Je tu staré silo, kousek od domu. Můžeme ji postavit na střeše. Co ty na to? To je super nápad, tati. Jo. V kuchyni už hoří oheň, rodino. To je dobře, lásko. Uvařím kafe. Potřebuju ho. Neviděla jsi Erika? Ne, ještě ne. Mohla by se po něm mrknout? Jasně. Dala bych si kafe. Oh. Eriku! Eriku! Máma tě hledá. Eriku! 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 Eriku? Tati, Sáro, chytil jsem snídani. Netušil jsem, jak lehké je chytit v tom jezeře rybu. To je fjord. Není to jezero, je to fjord. Je tam slaná voda, pochází z ledovců. Řekni fjord. Fjord. To je ono, přesně tak. Eriku, to je dobrota. Moje ryba je pokaždé ta nejlepší. K takové romantice nepotřebujeme ani elektřinu. To si fakt myslíš? Ne. Tak ode dneška budeš vařit ty. Co se děje, Sáro? Nemáš ráda ryby k snídani? Ne, jsem jen trochu unavená. Super. Myslíš, že funguje? Hele, když to nahodila stará ženská, zvládnem to taky. Hned tu vidíme, jestli to dokážem. Na sedadlo řidiče, pane. Fakt můžu? Mámě by se to nelíbilo. Bude nadšená, uvidí. Tak, sešlápni nohou spojku, přesně tak. A pravou na plyn a pomalu ho přidávej. Otoč klíčkem, přesně tak. A já ji nahodím. Připravený? Jo! Znova. Dobře. Funguje to. Jedeme! Drž se!
Idiote, kde ses učil jezdit? To je pan Good. Promiňte, nedošlo mi, že jste to vy. Lars Storhaug. Rád vás poznávám. Sebastian Good. Už se známe s vaším právníkem. No jistě, přesně tak, ano. Vidím, že jste rozběhli Gudrunino staré auto. Slušný výkon. Nejspíš jste měli problémy dostat se do domu. To máte pravdu. No, dal jsem tam bezpečnostní zámek. Hned odemknu, jestli chcete. Nevěřili byste, kam jsou schopni se lidi všude vloupat. Vy jste paní Goodová, že? Jennifer Goodová, těší mě. Lars Storhaug, potěšení je na mé straně. Co si myslí americká hospodyně o norské kuchyni? No, je trošku staromódní, ale docela hezká. A to vám tu neschází televize, mikrovlnka a toustovač? Ne, ale chybí mi elektřina. Vám nejde elektřina? Ne. Možná, že bych vám s tím dokázal pomoct. Gudrun byla posedlá schováváním věcí, až to někdy bylo směšné. Ráno jsem chytil rybu. Typický americký sportovec. Rád si sám obstará vlastní jídlo. Teď vám ukážu další věci v domě. Nemám zdání, kolik toho o starých domech víte. No, docela dost. Sebastiáne, vždyť nevíme skoro nic. Vidíte tamhle tu skvrn? Jistě. Já ale žádnou nevidím. Eriku. To je plíseň. Není snadné ji vidět netrénovanýma očima, ale něco vám řeknu. Tenhle malý flíček plísně bude růst a neustále mohutnět, přerůstat z patra do patra, až pronikne do celého domu, od základů až po komín. A nakonec promění celý tenhle dům na obrovskou, temnou, příšerně hnusnou, slizkou, houbovitou věc. A jestli pak víte, jak se dá takové věci zbavit? Ne. Musíte celý dům popálit. Zdravím. Víš, že tohle je čistič na trouby? Myslela jsem, že je to nějaká norská pomazánka. Ne. Je těžké se v cizí zemi hned zorientovat. Ty patříš k rodině, co přijela do Gudrunina domu? Ano, jsem Sára Goodová. Jak dlouho plánujete, že u nás v Norsku zůstanete? Vlastně ani nevím. Ale je fajn vidět tady v Inviku nové tváře. Kristiáne! No? Podej mi 2 zmrzliny. Už si ochutnala norskou zmrzlinu? Ne. Je vážně vynikající. Tu máš? Nechtěl bys Sáru trochu provést po okolí? Rád bych, ale táta mi S tím nařídil... si nelam hlavu, prostě mu řekni, že jsem ti dala na odpoledne volno. Ale to nemusíte pro mě dělat. Netrap se tím, spočítám ti, kolik to dělá a nechám to poslat k vám domů. Děkuju vám. Díky, mami. Pojďme tamhle.
Takže ty první. kde se zranila? Málem mě porazil Thorův kůň. Ten kůň je divoký a Thor se o něj moc nestará. Ty znáš Thora? Vlastně ne. Po smrti Gudrun mi přivezl krabičku. Vláčel se s ní až do Ameriky. Thor byl v Americe? A ty ho znáš? Nikdo ho doopravdy nezná, i když je tu léta. Býval správcem zdejšího lomu, než ho zavřeli. Jakého lomu? Ty nevíš o tom lomu. Myslel jsem, že patří k Fjordheimu. Nevím o něm vůbec nic. Co se tam těžil? Asi železná ruda nebo něco takového. Je to tam super. Jako kluk jsem si tam hrával, ale Thor mě vždycky vyhazoval. Říkal, že tam umřela nějaká holka a tak ať si dám pozor. Jo? Lidi ve městě ho vinili z její smrti, prý to tam nebylo bezpečné. Takže je teď pořád pod zámkem. Sáro, podáš mi prosím tě něco, do čeho bych mohla dát ty střepy? Tady to je. No, to je nepořádek. Podívej. Počkej, mami, nevyhazuj to. Proč ne? Chtěla bych to zkusit slepit. Ne, vyhodíme to. Ne, mami, prosím. Je moc hezká. Prosím, dovol mi to. Dobře, ale hlavně se nepořeš. Ještě nevím, kde je tady nemocnice, ano? Tati, není tamhle to kráva? Myslím, že jo. A je kráva nebezpečná? Běž pryč! Zmiz! Jdi pryč! Běž! Kša! Běž pryč! Jdi pryč! Kša! Jdi pryč! Běž! My tě tady nechceme! Zmiz! Zalez do stodoly! Běž! No tak utíkej! Koukej zmizet! Nevšímejte si jich. Jsou to cvoci. Paní Goodová, tady máte něco do domu. Ale děkuju, to je velmi krásná květina. Není vůbec Pojďte zač. dál. Děkuji. Ta káva je báječná, paní Goodová. Je instantní. Vážně? Pak to musí být atmosférou téhle kuchyně. Myslíte? Mně připadá, že je trochu ponurá. Larsi, řekněte mi, proč tenhle starý barák chcete koupit? Mám takové sentimentální důvody. Staré domy prostě miluju. A kromě toho mi už patří půlka města. Tak jsem si říkal, že bych mohl... No, nezlobte se, ale nemyslíte si, že tenhle dům s mnoha pozemky má vyšší cenu než jen $300,000? No, možná to tak vypadá, ale věřte mi, prohlížel jsem základy a jsou porušené. Stalo by vás pár set $1,000 opravit jen tohle. Vážně? A co ten lom? Ten musí mít nějakou cenu. Jaký lom? Na ten lom zapomeňte. Netěží se v něm dobrých 20-30 let, je zavřený a naprosto bezcenný. Odkud máš tohle? Našla jsem to. Co to? Běž odtud, no tak, nech toho vypadni. No tak. Počkej, Sáro, kam to jedeš? Svezu tě, jedu stejným směrem. Ne! Moje auto tě nepřipadá pohodlné. Ne! Nebo nejsem prostačný kus Ameriky, to jsem dobrý.
Po úzké stezce, vysoké a strmé šplhá k obloze. Takže tě přivedl Beetlejuice? Ty se už ani trochu nebojíš? Ještě si nejsem jistá. Proč jste se naštval, když jste tohle uviděl? Proč to jen Gudrun musela dát zrovna tobě? To nevím, ale pomůžete mi zase jezdit? Dobře, tak chvíli počkej. Neboj se, Beetlejuice. Neboj se mě. Chci zase jezdit. Klid. Jsem kamarádka. Rozumíš? Hlavně klid. Uklidni se. Uklidni se. Já vím, že mi rozumíš. Věří mi. To sedlo je tu jen proto, aby si zvykl na to, že budeš jezdit. Nechci, abys nasedla, ještě ne. Ale on mi věří. Budeme postupovat raději pomalu. Chci to zkusit. Ne, Sáro, ne! Chlapče. No tak klid, chlapče. Hlavně klid. Říkal jsem ti, že všechno chce svůj čas. Takhle se nikdy znovu jezdit nenaučíš. Proč mě neposloucháš? Jsi stejná jako Svanhilda. Tak pojď, Beetlejuice. Výborně, Eriku. Tati, Eriku, koukněte, co jsem našla. Podej mi ho, Sáro. Kde jsi ho našla? Nahoře pod postelí. To je starý dalekohled. A jak daleko s ním uvidíme? Možná na prstence u Marsu. Funguje to. Haló všichni. A teda, to vypadá skvěle. A můj bože. Koukni, co našla Sára. Páni,
Může mi někdo pomoct? Funguje to. Vážně to funguje, Jo. super. Vaší hvězdárně to tu bude slušet. Co to má jako být? Dobrý den, Larsi. To je naše hvězdárna. Hvězdárna? A k čemu vám vlastně bude? Budeme hlídat naší planetu před nepřáteli. Na podzim budou hvězdy nádherné. Počkejte, na podzim? Vy tu chcete zůstat až do podzimu? Možná. Vadí vám to? No, samozřejmě, že ne, ale víte jistě, že máte na tuhle stavbu povolení? Povolení? No jistě. Fjordheim a všechny pozemky jsou chráněné památky. Nemůžete si tu z ničeho nic postavit hvězdárnu. Radši byste to měli hezky rychle rozebrat. Už od pohledu je vidět, že až zafouká, celá tahle hromada haraburdí stejně spadne. Larsi, co od nás vlastně chcete? To, co chci, je tenhle dům. A radím vám, přijměte mou nabídku a mé peníze. Jinak pomažete bez jediného centu. Vím totiž, jak to zařídit. Klid, chlapče. Dobré odpoledne, Tore. Dobré odpoledne. Ráda bych s tebou mluvila, Tore. A o čem? O Larsovi. Chce koupit Fjordheim. Fjordheim? A taky lom. Myslí si, že je plný drahokamů. Tak tohle si myslí, aha. Mě neposlechne, ale napadlo mě, že bys s ním mohl promluvit ty. A co to má se mnou společného? Ty jsi v tom lomu pracoval, takže víš, že tam nic není. Thor Stormberg! Páni! Tebe v těchto končinách moc často nevídáme. No, záleží na tom, kam se díváte. Už si to spočítala? Ano. Tak ten účet zruš. Dneska je naším hostem. Můžu za sebe platit sám. No, jen to chci mezi námi urovnat. Urovnat co? Jak jsem se k tobě dřív choval. A kromě toho, nikdo toho neví o lomu tolik jako ty. Možná, že víš něco, co má pro mě cenu. Za co bych byl ochotný zaplatit hromadu peněz.
Stejná lampa je ve Fjordheimu, ale rozbitá. Mně jí dala Gudrun jen pár dní před smrtí. Jsi vážně podobná Svanhildě. Co se jí přihodilo? Zabil jsem ji, ale ne vlastní rukou. Zemřela v lomu, ale byla to moje chyba. Byla doslova posedlá hledáním olivínů a já ji nedokázal zadržet. Olivíny? Co to je? Tohle je olivín. Tohle je cenný zelený krystal, který Gudrun našla v lomu. Nikdy nikomu neprozradila, kde ho našla. Neřekla to dokonce ani vlastní dceři. Tohle patřilo Svanhildě? Ano. Gudrun to pro ní vyrobila. Ten lom, o kterém mluvíte, je ten, co vede nahoru ke Stormbergu? Ten lom, to je hrob. Nikdy tam nepůjdeš. Musím znovu začít jezdit. Pomůžete mi? Dobrá. Sáro, pojď sem. Opravdu chceš jezdit? Už se nebojím. Víš to jistě? Nebudeš jednat ukvapeně jako minule? Ne, protože si pamatuju, co jste mi řekl v Americe. Nebojím se, Kondu. Bála jsem se sebe. A teď už se sama sebe nebojíš? Ne. Teď už ne. Tak dobrá. Pojďme to zkusit. Jenom přehoď nohu přes. Larsi, kam to jdeš? Když mi nikdo nechce pomoct s hledáním olivínů, nevadí, najdu si je sám. Larsi! Larsi! Tady je pohřbená. Vy jste mě sledoval.
Žádal jsem tě, aby si sem nechodila. Rušíš tu klid mrtvých. Tahle hromada kamení zabila Svanhildu. Ano. Tak tady našla Gudrun ten olevín na tohle? Poslechni, Sáro, nesmíš ho také začít hledat. Odteď by se směla lomu vyhýbat. Ale to musí mít neuvěřitelnou cenu. Gudrun nebyla posedlá penězi. Z celého bohatství si vzala jen kousek pro svou uměleckou práci. Byla spíš posedlá krásou kamene. A stejná posedlost zabila i Svanhildu. Co to bylo? Pořád se tu sesouvají kameny. Říkal jsem ti, že to není bezpečné místo. Pojďte. Chci vám něco ukázat. Tenhle obraz namaloval známý ruský malíř. Byla Gudrun bohatá? No ano. Tím, že měla spoustu přátel z celé Evropy. A ti všichni sem jezdili? Ano. Přes léto otevírala dveře pro všechny umělce. Ale lidé neviděli rádi, že se tu potuluje spousta cizinců. A mysleli si, že by se měla víc snažit, aby lom vydělával městu víc peněz. Jenže Gudrun byla svá. Bylo jí jedno, co si o ní myslí. Svanhildin bunad. Bunad? Norský národní kroj. Nosí se pro výjimečné příležitosti. Svanhilda ho měla naposledy, když jí Gudrun dala toho jednorožce. Možná byla tehdy naposledy šťastná. A jaká byla? Osamělá. A tak jsem jí daroval hříbě. Doufal jsem, že si tím získá kamarády. Jenže pak se dozvěděla, že její matka Gudrun našla v lomu obrovskou žílu krystalů. A Svanhilda zatoužila tu žílu najít. Jenže z lomu se stal rázem její hrob. To přece nebyla vaše chyba. Když se narodil tvůj táta, zavřel jsem lom. Zamykal jsem ho. Jednou v noci jsem na to ale zapomněl a tehdy se to stalo. Támhle, vidíš? Právě to Svanhildě chybělo. Rodina. To je poslední várka, Eriku. A končíme s prací. Zajedeme pro mámu a Sáru. Dobře. Hele, Eriku, jak dlouho nám to bude ještě trvat? 2-3 dny? Jen jeden. Jeden den? Tak dobře. Tak to je náš cíl. Ale ne. Proč to někdo udělal? Nemohla to být ta kráva? Tohle neudělala kráva. Bože. Kristiáne, co tu děláš? To udělal můj táta. A ty jsi mu v tom nezabránil? Snažil jsem se, ale zachránil jsem jen dalekohled. A hlavně sem přestaň lézt. Nechci to už vidět ani tebe, ani tvoji rodinu. Sáro, uklidni se, snaží se nám pomoct.
Nelam si s tím hlavu, Kristiáne, zvládneme to. Teď jdi ale raději domů. Vážně mě to mrzí. Já vím. Nech to, je to k ničemu. Tore! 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 Lars zničil tátovu hvězdárnu. Promiň, ale s Larsem ti nijak nepomůžu. Prosím, Tore. S tímhle ti opravdu nemůžu pomoct. Takže je pravda, co o vás lidé říkají. Že jste jen zlý a starý poustevník? Když si lidi myslí, že jsem poustevník, tak ať si to myslí. Sakra! Poslouchej. Víš, jak jsem to tu chtěla prodat? Tak už nechci. Zůstaneme tady. A ty tu hvězdárnu postavíš znovu kousek po kousku. A já ti pomůžu. Souhlasíš? Já ti taky pomůžu. Ano? Larsi, proč jste zničil tátovu hvězdárnu? Proč? Protože to bylo naposledy, co mi někdo překazil moje plány. Cože? Viděl jsem, jak mluvíš s Torem. Musel ti povědět, kde jsou olivíny. Je to tak? O tom vůbec nic nevím. Radši mi řekni, kde jsou schované, nebo příště udělám něco daleko horšího. Rozumíš mi? Rozumíš mi? Tak si ho vemte. Počkej, počkej! Sáro, zastav! Ne! Kde jsou ty olivíny? Koukej mi to okamžitě říct! Zastav! Sáro, vrať se! Je mi líto, Tore, ale poznáváš to. Svanhilda. Víš o tom něco, Tore? Co bych tak o tom mohl vědět? Naposledy jsem Svanhildu viděl, když odjela z Fjordheimu na Monocerovi. Pak jsem našel koně uvázaného před lomem. Myslel jsem, že jí to tam celou zasypalo. Ale proč ji nenašli dřív?
Mysleli jsme, že zemřela v lomu. Tady jsme to nikdy neprohledávali. Tak vidíte, Tore. Nebyla to vaše chyba. Vy za to nemůžete. Pojď, Sáro, doprovodím tě domů. Doprovodím ji já. Teď už můžu pohlédnout Sebastiánovi do očí. Pojď, Sáro. No, to dává smysl. Pořád ale nerozumím tomu, proč mě dali k adopci. Proč jsem tu nemohl zůstat s Gudrun? Ona se o vás po Svanhildině smrti nedokázala starat. Ale jak to, že skončil v Americe? Dostala doporučení pro adopci od jednoho páru. Tehdy v létě přijeli do Fjordheimu a Sebastiána si zamilovali. Gudrun chtěla, abyste měl silnou milující rodinu. A proto vás nikdy nekontaktovala. Tenkrát vám byl rok a ona chtěla, abyste začal nový život v Americe. Chtěla, abych měl normální rodinu. Děkuju vám, Tore, že jste se tak staral o mou maminku. A taky, že jste se postaral o Sáru. Mám pocit, jako bych zahodil 35 let života. Ale pořád zbývá pár věcí, které je potřeba vyřešit. Musím si promluvit s Larsem. A taky vám pak pomůžu s tou hvězdárnou. No, Tore, až potkáte Kristiana, řekněte mu, že mě to mrzí. Moc rád. Lars tu není. A kde pak je? V lomu. Tore, tolik se bojím, že se mu přihodí něco strašlivého. Budu se snažit zamezit jakémukoliv neštěstí. Promluvím si s ním. Tady to je. Hou, chlapče. Jen klid. Larsi! Larsi! Nebojím se tě, Larsi Storhaugu. A vím, co tu hledáš. Víš, lomy bývají zrádné. Lidé tu můžou přijít k úrazu. Obzvlášť hloupí staří blázni jako ty. Ale olivíny ti nepomůžou. A to, co děláš vlastní rodině, je smutné. To, co dělám vlastní rodině? Že to všechno dělám kvůli nim. Nechci, aby přišli o všechny peníze, museli žít pod mostem a styděli se za mě. Už jednou si se zmohl z ničeho, Larsi. Dokážeš to i podruhé. Ty olivíny jsou jenom posedlost. Jsou nebezpečné, pohltí tě. Vím to, protože to tež se stalo Svanhildě. Svanhilda. Jediné, co slyším, je Svanhilda. Už je mi z toho jména zlé. Teď mi rychle řekneš všechno, co víš. Teď a tady mi povíš všechno o Gudrun a olivínech. A to hned! No!
Beetlejuice. Jsi to ty? Tore, není vám nic! Jsme tu uvězněni, Sáro. Jeď pro pomoc, rychle! Jste v pořádku? Ano, jeď! Jen klid. Klid, Beetlejuice. Musíme pomoct Thorovi, ano? Jen klid. Jen klid. Ano. Tak jo. Tak jo. Jdeme. Beetlejuice. Beetlejuice. Prosím. No tak, neboj se, všechno bude zase v pořádku. Musím sehnat pomoc, chápeš? Hlavně vydrž, budu hned zpátky. Vydrž, vrátím se brzo, ano. Halo! No tak, prosím, otevřete mi někdo. Pomozte mi, prosím vás. Odneste ho, hoši. Jak jsi do toho zapletený, Tore? Myslíš, že jsem Larse zranil? Jen se ptám. Sesulo se kamení. Thor mi zachránil život. Tati! Jsem v pořádku, chlapče. Co se stalo? Byl jsem blázen. Všechno bude dobré. Dobrý, tak jedeme. To byl ale pořádný sesuv, co? Pohřbil úplně všechno. Teď už tam nebude hledat. Hledat co? No tak, však víš, o čem mluvím. No, pojďme na ty nesmysly zlomu zapomenout. Je
mrtvý? Tak, a co teď? Báječně, Tore. Báječně. Ahoj, Sáro. Ahoj. Už jste hotoví? Právě jsme skončili. Přenecháme ti poctu prvního pohledu. Tamhle tu hvězdu si dobře prohlédni. Páni. Vypadá jako drahokam. Jak se jmenuje? Beetlejuice. V souhvězdí Orionu. Orion, střelec. Nešťastnou náhodou ho zabila bohyně Artemis. Beetlejuice jsem zabila já. Sáro, strávil jsem celý život tím, že jsem se obvinoval. Nedělej to. Máš před sebou dlouhý a krásný život. Máte pravdu. Chci, aby se na mě Beetlejuice díval a byl na mě pyšný. To určitě je. Beetlejuice tě měl rád a zbavil tě strachu. Abych nezapomněl, něco tu pro tebe mám od Edity. Ten patří tobě. Můj jednorožec. Tamhle je souhvězdí jednorožce. Latinsky Monoceros. A kde ho najdu? Ukážu ti ho. Tamhle je. Tady, podívej. Díváš se na nejjasnější hvězdu jednorožce. Betu jednorožce, je to trojhvězda. Je překrásná. Jako ty, Sáro. Počkat. Říkal jste trojhvězda? Ano. Myslím,
že se nám tím Gudrun pokouší něco povědět. Dvě blízko, třetí o kousek dál. Ale co to má znamenat? Ty lampy! Tahle a ta vaše jsou jako hvězdy na náhrdelníku. Pokud jsou tyhle lampy výchozí bod, dvě hvězdy, které jsou nejblíž u sebe... Pak jen musíme najít třetí hvězdu. Tady je Fjordheim. A tady je Stolberg. Nemůže být třetí hvězda Lom? Ne, to je moc blízko. Musí to být někde tady, dál v horách. Mělo by to být někde tady. Já nic nevidím. Podívejte, co to je? Tak pojďte! Já nevím. Páni. Tak tady to Gudrun objevila. Sáro, Kristiáne, chci vám něco ukázat. Pojď. Určitě poznáte, kdo je jeho táta, že? Líbí se vám? Je nádherný. To je dobře. Protože je tvůj sám. Pojmenuju ho Monocerus. Podle koně, který patřil Svanhild.